Ahoj, vítej zpátky u Češtiny s Michalem. Jak se všichni máte? Doufám, že se máte dobře a že si užíváte začátek vánoční sezóny. O tom už jsem mluvil nedávno, mluvili jsme o Mikulášovi a o nakupování dárků. Mluvil jsem o tom, jak řeším dilema, řeším, jak poslat balíček mý rodině do Prahy. No nakonec jsem to nějak vyřešil, jestli ten balíček dojde nebo ne, to je otázka, to se uvidí. Každopádně nějak jsem to vyřešil a můžu se teď soustředit na dokončení školy a prostě na přípravu na ty Vánoce. Jasně, chápu, že ne všichni slaví Vánoce, ale pokud vás zajímá česká kultura, jak to probíhá v Česku, tak je docela zajímavý si o tom něco poslechnout, něco si o tom přečíst, abyste věděli, jak to prožívají Češi. Češi mají docela rádi Vánoce, alespoň většina z nich. A vlastně ta oslava těch svátků je opravdu podle té křesťanské tradice. Takže žádný velký překvapení vás asi nečeká, pokud jste třeba z Ameriky nebo z Velké Británie a podobně. Ale pokud pocházíte někde třeba, já nevím, z Blízkého východu nebo z Asie, tak je to možná pro vás nový. Takže doporučuji se podívat třeba na českou televizi, pokud máte přístup k české televizi. A nebo se můžete podívat na webové stránky České televize. Mají tam spoustu zajímavých pořadů, který si můžete pustit přes internet. Tady může být menší omezení, protože některé pořady jsou dostupné jenom pokud jste momentálně v České republice. Takže to se dá taky vyřešit, pokud máte VPNku. Ale každopádně už to není tak jednoduchý. Ale i na YouTube je toho spousta o českých vánočních zvicích a o tom, jak Češi slaví Vánoce. Vánoce je taková zajímavá pohodová sezóna. Chtěl jsem mluvit vlastně o tom, o těch sezónách jako takových. Protože Vánoce a opravdu trvají jenom třeba ten měsíc, pokud máte hodně rádi Vánoce a začnete slavit brzo. Ale pro některý lidi je to třeba jenom týden, možná dva. A potom je konec a zase začíná další sezóna. Sezóna jarní nebo Velikonoce. No Velikonoce jsou taky zajímavý, protože přestože o Češích je docela známo, že jsou to ateisti nebo že většina z nich jsou nevěřící, tak přesto jsou Velikonoce dosti populární a spousta lidí to slaví pořád v takovým lidovým duchu. Tedy ne z toho křesťanského pohledu, ale prostě je to taková česká tradice. Ale co jsem chtěl teda říct, je, protože tyhle ty Velikonoce nebo i Vánoce opravdu jsou krátký, tak spousta věcí, co děláme, všechny ty přípravy a veškeré ty vánoční nákupy jsou opravdu jenom takový krátkodobý. A já jako takový trochu lenoch, vždy jsem byl docela líný v tom nějak připravovat se na ty svátky, tak kdyby nebylo ostatních, tak to možná ani neslavím. Kdyby nebylo mojí rodiny a kamarádů, tak bych pravděpodobně neměl žádnou vánoční výzdobu, neměl bych žádný vánoční cukroví a možná bych neměl ani vánoční stromeček, možná bych ani nekupoval dárky. Ale zkrátka, prostě jako společnost to slavíme, tak samozřejmě se toho zúčastňuju a kupuju dárky a tak dále. No a vlastně letos poprvé po
Po několika letech, vlastně od té doby, co jsem se odstěhoval z Prahy do Ameriky, tak je to poprvé, co jsme se s manželkou rozhodli, že uděláme pořádnou vánoční výzdobu. Rozhodli jsme se, že konečně si koupíme pořádný vánoční stromeček a že ho ozdobíme. No, jelikož to jsou naše první Vánoce, kdy jsme si řekli, že to opravdu budeme, že to vezmeme vážně, že to opravdu ozdobíme a tak dále, tak to znamenalo, že musíme všechno koupit. Musíme koupit vánoční stromeček, ozdoby na stromeček a všechny možné další dekorace, který k tomu patří. A když nemáte nic, tak najednou toho je docela hodně. Že je to docela dost práce a stojí to i dost peněz. Samozřejmě dají se koupit levný ozdoby a levný stromeček a tak dále. Ale pokud je to něco, co chcete, aby vám vydrželo na delší dobu, tak vždy to vyjde trochu dráž, že? Prostě já mám vždy takovou tendenci koupit něco, co vydrží na delší dobu. A tak to stojí prostě peníze. Takže letos jsme se teda rozhodli, že si koupíme stromeček, ale není to živý stromeček, je to stromeček umělý. Umělý vánoční stromeček. No, proč jsme se rozhodli koupit umělý stromeček a ne živý? Tak za prvý chtěli jsme něco, co nám vydrží na delší dobu. A za druhý jsme chtěli něco, co naše kočky nebudou chtít zničit. Tady nejsem si úplně jistý, jestli jsme udělali tu správnou volbu, protože nevím, jak se to vyvrbí, jak to dopadne. Ale zatím vše dobrý. Zatím nám ten stromeček neničí. Ale živý stromeček, s tím je docela dost práce. Když jsem bydlel ještě s rodiči, tak můj tatínek vždy kupoval vánoční stromek až pár dní před Vánoci, tedy před Štědrým večerem. Dokonce někdy ten stromeček koupil přímo na Štědrý den. Takže ho koupil někdy brzo ráno 24. prosince. To mě přišlo trochu riskantní, protože v ten poslední den se může stát, že žádný stromeček prostě nebude k dispozici. Nebo nebude žádný, který by se mu líbil. Ale vždy chtěl tak trochu riskovat, protože se snažil ušetřit. Chtěl si koupit stromeček ve slevě, protože ti prodejci vánočních stromků už mají pár a chtějí se zbavit toho zbytku. Protože o několik hodin později už neprodají žádný. Takže můj táta se vždy toho snažil využít. No, to mně přijde trochu moc riskantní. Já mám raději kontrolu nad těmito věcmi. Takže jsme se rozhodli, že ten stromeček si pořídíme dopředu. A další problém s živým stromečkem je ten, že z něj padá jehličí. Měli jste někdy doma živý stromeček? Pokud ano, tak to rozhodně víte. Víte, o čem mluvím. Živý stromeček prostě postupem času usychá. I když mu dáte vodu, tak z něj občas prostě padá jehličí. A udělá vám to v domě nepořádek. Takže pokud nechcete, aby vám všude, abyste měli všude jehličí po domě, anebo po bytě, tak je asi lepší si koupit stromeček umělý. A vlastně, když Vánoce skončí, tak toho živýho stromečku se musíte nějak zbavit. V Česku většinou lidi ten stromeček normálně hodí do popelnice. Často jsou tam takový speciální kontejnery,
když jsou právě, když je právě konec Vánoc. A do těch speciálních kontejnerů, nebo ty speciální kontejnery jsou připraveny právě pro ty vánoční stromky. Ale to není úplně všude. To není ve všech městských částí, není to ve všech městech a vesnicích. Takže ne vždy je to úplně snadný se toho stromečku zbavit. Takže to je další věc, kterou musíte řešit. Když máte umělý stromeček, tak ten stromeček prostě složíte a dáte ho do krabice a můžete ho vytáhnout zase za rok. Zase v další, až přijde zase další vánoční sezóna. Takže to je pro mě, to pro mě bylo docela důležitý. A další věc, kterou je třeba zvážit, je ta cena. Cena toho vánočního stromečku. Pokud ten vánoční stromeček je živý, tak je asi levnější než ten umělý. Ale ten stromeček opravdu máte jenom na tu jednu sezónu, takže třeba na ty dva, tři týdny. No a potom ho musíte vyhodit. A ty živý stromečky už jsou v dnešní době taky docela drahý. A kolik teď stojí český nebo vánoční stromeček v České republice, to úplně nevím, ale vím, že se to dokáže prodražit. A když teď si tak tipnu, tak bych řekl, že to bude stát v průměru třeba 1000 korun. Možná víc. Asi záleží na tom, jak velký stromeček chcete a co to je přímo za strom a kde ho kupujete. Ale určitě bych očekával, že to bude stát docela dost peněz. Takový umělý stromeček vás vyjde asi mnohem dráž, ale pokud ho budete mít třeba, dejme tomu 5 let, tak to vyjde levněji. Takže to je další věc, kterou je třeba zvážit. No, abych to zkrátil, to se bude vyprávění. My jsme si koupili včera umělý stromeček a nebyl ani tak drahý, taková průměrná cena. Na internetu jsem viděl stromečky hodně drahý, jako třeba $1000 a možná i víc. Ale když si koupíte nějaký obyčejný stromeček, který nevypadá nic moc, je to nějaký levnější, tak ten stojí třeba, dejme tomu, $100. Taková ta průměrná cena je kolem $400. A my jsme si koupili nějaký, který stál asi 300. A myslím si, že vypadá dost dobře na to, že stál 300, což je tedy trochu levnější než takový ty lepší stromečky. Tak vypadá docela dobře a myslím si, že nám vydrží. Pokud ho teda neschodí naše kočky a nezničí ho. Zatím to vypadá dobře, zatím ho neschodili a nerozkousali, takže doufám, že to vydrží aspoň ty 2-3 roky, protože přeci jen to bylo pořád docela dost peněz. Takže stromeček jsme si koupili a hned jsme ho postavili a vypadá docela dobře. Pokud jste na Twitteru, tak se tam podívejte, myslím si, že bych tam mohl poslat nějakou fotku. Já ten svůj Twitter účet příliš nepoužívám, ale čas od času tam pošlu nějakou fotku, nějaký obrázek, takže se tam podívejte. A kdyby tam náhodou ta fotka toho stromečku nebyla, tak mi napište zprávu přes ten Twitter a připomeňte se. Připomeňte mi to a já to tam nahraju. Takže tady to dnes ukončím a ještě jsem vám chtěl říct něco dalšího o těch sezónních výzdobách a podobně, ale možná někdy příště. A nebo to bude třeba zase o něčem úplně jiným. No, nechte se překvapit. Takže to je teda pro dnešek všechno. Mějte se krásně, užijte si pohodový víkend, anebo pokud vám začíná práce, tak hlavně to berte v klidu. A budu se na vás těšit zase příště. Ahoj.